Zdarec, já vás vítám u dalšího videa a u dalšího vlogu. Dneska je takový kratší informativní vlog, kde vám představím jednu novinku, kterou mám pro vás připravenou a bude se týkat hlavně hodně začátečníků. Každopádně, než přejdeme k tomuhle bodu, tak bych chtěl pořešit něco, co mě teďka dělá obrovskou radost. Já jsem se totiž po delší době začal, začal zase hrát trošičku ve studiu se svícením, se zvukem a tak dále. Určitě jste postřehli, že už tady nemám rameno, nemám tady už ten mikrofon šur, sure, ten je přesunutý na druhou stranu na nějaký podcasty na streamy třeba, jo, jenom takový to jakože čistě mluvící a mluvící video, i když je to to stejné, co dělám teďka, ale hodí se mi to za nějakým úplně jiným účelem. A tady jsem teďka na Sennheiseru. Musím říct, že jsem strašně moc spokojený se zvukem. Teďka jsem se konečně po té dlouhé době dostal na ten bod, kde jsem chtěl být. Tam, kde teďka prostě jsem, jsem maximálně spokojený. No a udělal jsem jednu docela zásadní změnu a to byla změna kamery, se kterou jsem natáčel, což byl foťák Sony A74, ten už je z domu a natáčím teďka na Panasonic S5 Mark 2 X a musím říct, že mě tahle ten, kamera, tahle kamera, tenhle foťák, tenhle videocentrický foťák, spíš by bylo lepší a přesněji řečeno, měla obrovské možnosti, co se týká natáčení a dá mě o hodně víc možností právě než samotné Sony, a pro mě ta nejzásadnější věc je šestka Open Gate, kde natáčím z celého senzoru. Já de facto, jak teďka můžete vidět, úplně jináčí rozlišení, do kterého natáčím. Já jsem chtěl jednu věc. Já jsem chtěl, abyste měli na mobilech, na kterých se na většinu recenzi díváte, ve většině případů, měli kompletně obraz přes celý display. A druhou věc, chtěl jsem mít takový trošičku víc Cinema Look, když se na to díváte na televizi, když se na to díváte na monitoru, takže to není to, že bych si ve Photoshopu přidal nahoru a dolů prohy, ale je to opravdu rozlišení. Takže jsem si s tím chtěl trošičku pohrát, aby to všechno vypadalo trošičku jinak, než můžete vidět na jiných kanálech. Já si myslím, že se mě to povedlo a mám z toho obrovskou radost. A mě to ještě dává obrovské možnosti v té postprodukci, kde videa jsou ve 4K, ale natáčený do 6K z celého senzoru, že v případě toho, že, že bych byl natočený takhle, tak já si můžu hýbat s obrazem nahoru a dolů, jak potřebuju. Úplně Tohle je obrovský game changer pro mě, co se týká samotného natáčení, i samozřejmě mimo, mimo studio. tože můžu natáčet do ProResu a do RAVu, což je, což je hrozně moc fajn, ve studiu tohle úplně řešit nemusím. No takže tady je pro mě obrovská změna. Já si myslím, že už jste to mohli vidět v páteční recenzi. Kdo jste se nedívali na recenzi, určitě se podívejte. Já jsem zatím teďka na 50 se uvidím, jestli budu rozšiřovat jestli se trošičku víc jako rozšířím a ukážu vám víc ze studia, jestli přejdu pak na 35, to ještě uvidím. Každopádně mám teďka pár věcí, co chci ještě řešit. Já jsem přišel teďka, zkouším svícení s tím, že nesvítím jako modrý pozadí, ale svítím ho tak jako žlutě, jo, tak jako že trošičku přirozeně, tajemnějc. Jo, dvě světla, jedno na pozadí, jedno žlutý na mě a denní světlo zepředu na mě. A já si ještě pohrávám s myšlenkou, jestli to pozadí, který je za mnou, jo, protože to je dřevo, tak jestli to nenatřu na černou barvu a nebude to úplně černý. Tím pádem by vám tam zmizely i ty pruhy, které tam jsou. Nemusel by to být třeba rušivý, pro někoho to je rušivý, pro někoho to rušivý není. Tak o tom přemýšlím, jestli to nedám celý do černé a to pozadí nebude černý. Další věc, kterou jsem si ještě říkal, že možná dám do pozadí, ale to ještě uvidím zvažu to, chtěl bych do těch rošků, co tam jsou, tak mít regály, ne regály. Špatně jsem to řekl, vitríny, takový ty jenom uzonky, vitríny, do kterých si hodím objektivy, fotáky a tak dále. Nebude to kvůli tomu, aby jako hele, podívejte se, co já tam mám, ale už jenom skrz to, že mám foták, objektivy takhle pod stolem v takové skřínce, tady to mám, tam to mám, něco mám nahoře. A, a, podobně. Takže abych bych to měl všechno na jednom místě a hezky přehledný. A samozřejmě by to dělalo i to pozadí takový zajímavý. Takže to je jeden takový můj návrh nebo můj nápad, co bych, co bych to ještě řešil. Klidně mě dejte nějaké návrhy a nápady, co vás napadne, Jo, nějaký názory do komentářů, budu, budu moc rád, podívám se na to. Samozřejmě dejte i vědět, co na to říkáte, jak se vám teďka líbí obraz, protože ten obraz je i Detailnější, opravdu lepší, jak s A74. No a teďka přijdu k tomu, co jsem vám chtěl sdělit. Já vždycky slibuju, hele, budou streamy, budou streamy, pak není nic. Streamy zůstávají klasicky prostě pro patrony. Ale já jsem vymyslel jednu věc. Hodně začátečníků mě píše, ptá se mě na hodně detailů. Jo, stále ohledně, já nevím, jak je Atomizer, co tohle, tohle. A já jsem si řekl, že bych mohl udělat jednu věc já vám spustím streamy, budu dělat veřejný streamy, které budou jak kdyby vape poradna. Bude to ve stylu vape poradny. Upozorňuji, budu na to upozorňovat na začátku každého streamu. Nebude to o tom, že budu člověku na streamu vysvětlovat, jak se počítá odpor, kolik je 50 na 50 a tady tyhle základní věci. Tady tyhle věci určitě na streamech řešit nebudu. Na první streamu, který bych udělal, tak by byl čistě pokecovej. Napíšeš mě třeba, hele, vybírám si nějaký boromod, co ti vyhovuje a tak dále. Protože v těch recenzích je toho hodně, já vám vždycky řeknu nějaký svůj názor na to a tak dále. A já tady budu k dispozici normálně na počítači protože mě může říct nějaký mot, já už si nemusím pamatovat, který to je, takže se podívám, řeknu ti, nebudu ti říkat, jaký je a podobně, ale tak nějak proberu alternativy k tomu zařízení, po kterých bych já se podíval, tak to, co já vám nemůžu předat čistě v recenzích, nebo to, co já vám nemůžu de facto předat v jednom aktuálním videu, kde bych řekl, hele, tohle je pro mě úplně to nejlepší, protože ty věci se mění. Teďka jsem recenzoval Kentaurus B80A, což je pro mě naprosto skvělý, skvělý mod, ale když bych se natočil video před 14 dnama, tak ti o něm mluvit, nebo před třema týdnama, tak ti o něm úplně mluvit nebudu, protože jsem ho ještě neměl testovaný v té době. Jo, teďka jsem testoval 14 dní, můžu říct, no 14 dní. Takže před těma třema týdnama bych o něm ještě nemluvil. Takže proto jsem si říkal, že pro mě nejlepší formou, jak vám předávat tady tyhle informace, bude formou streamu. Takže ten první stream by byl takhle vyloženě pokecový, jo, můžeme kecat, se super zadrhnu. O spoustě věcí, jo, nebude to o tom, že budu sedět a vybírat vám, co si máte pořizovat a podobně, o tom to určitě nebude, ale bude to formou, formou téhle poradny. A další streamy, které vždycky budou dopředu nahlášeny, už by bylo, že jsme měli druhou kameru a já bych vám třeba vysvětloval, protože bych na to měl hodinu, jo, celý ten stream, bych vám vysvětloval třeba osazování vaty. Jo, dávám příklad. Jo, osazování vaty. Proč osazuju takhle? Co tam musíš udělat? Jaké jsou náležitosti? A tak dále. Takže většinu těch technických věcí, které jsou třeba v průvodci vapingu pro začátečníky a tak dále, tak se můžou změnit. A nebo mám k tomu nějaké věci, které už do toho videa nedávám, aby nebylo zbytečně dlouhý, protože rád mluvím a rád předávám informace. Takže tohle všechno bych mohl hustit do těch streamů a ty streamy byly, byly tím pádem tematický. Takže by byl tematický stream. Pocket, lomeno, vej poradna, pomlčka osazování vatou. A každý, kdo koho by zajímalo osazování vatou, by dorazil na stream skrz osazování vatou. Koho by nezajímalo osazování vatou, tak by došel prostě normálně na stream, kde by pokecal a tak dále. Takže to nebude znamenat to, že jako mě pojede vejporadna, ale a nebudu řešit jinak témata. To určitě ne. Ale když budu o osazování vatou, tak v té chvíli nebudu řešit teďka nějaký daný atomizer, ale dostanu se k tomu potom. Ty streamy by byly na hodinku, hodinku a půl, určitě by byly ve večerních hodinách. Snažil bych se to nějak cílit asi na víkend a to je tak všechno. Já vymyslím teďka první termín, kdybychom si dali první stream. Já musím ještě objednat jednu streamovací kartu, Uh, aby jsme měli streamy ve 4K, aby jsme nestreamovali ve Full HD. Musím otestovat uh, připojení, protože nejsem ve velkém městě, tak jak jsem měl dřív prostě extrémně rychlej internet po optice, tak teďka už optiku nemám. Takže to připojení tady není tak extrémně rychlý, takže chci vyzkoušet, jak bude fungovat uh, potom 4K a jinak by se uh, museli zůstat samozřejmě streamy ve Full HD ale já si myslím, že by to vůbec něčemu nemuselo vadit. Takže já doufám, že vás tohle info potěšilo, tady těch streamů, tam je výhoda toho, že kdo nebude online, tak mu nic neuteče, protože to budu normálně ukládat, bude to v záznamu streamu s názvem a tak dále. Takže tam udělám ještě na YouTube kanále potom kategorii, jo, jak mám recenze, jakože atomizéru a všeho, tak tam budou právě dané streamy, které budou mít to téma to téma, takže pak budete si říct, a ah, mě by zajímalo, co bude mluvit o vatě, jo, tak si pustíš tady hodinový stream a můžeš si procvakat o vatě, protože já tam budu moc opravdu rozebírat uh, detaily. Zrovna konkrétně si myslím, že u osazení vaty to nebude tak... Uh, důležitý, jako aby tam hodinu se mluvil o vatě, ale každopádně určitě víte, o čem, o čem mluvím. Můžu tady mít složitý atomizer, který vám ukazuju na recenzi. Já na, na, recenzích se snažím, aby to bylo co nejrychlejší, jo, takže občas tam něco zrychlím, přeskočím a tak dále. A pak právě, že na tom streamu můžu být úplně detailní a zdlouhavý. Takže to je první věc. Druhá věc je ta, že vy pak můžete mi dávat témata, co by vás zajímalo jo, pod daný stream. Možná asi bude úplně nejlepší varianta, když budete u mě na Facebooku na Noid Vape, jo, na stránce, a já tam napíšu třeba aktuální téma na další stream, probíhající 5.2., dám vám příklad a vy mě tam napíšete témata, co by vás zajímalo, co by jsme to a já z toho něco vždycky vyberu. Takže si myslím, že tohle by nemuselo být vůbec, vůbec špatný. A to je pro dnešek všechno. Já se strašně moc rád, že vám chutnají moje likvidy. Píšete mi to, hodnotíte to, píšete mi to pod video, píšete mi to do zpráv. Jsem hrozně moc rád, že vám vyhovuje moje řada, že spousta z vás tam má svoje oblíbené kousky, které objednává neustále dokola. Kdo by neviděl samozřejmě, o jaký likvid jde, tak značka Infamous, řada Noid Mixtures, to jsou moje likvidy, moje recepty. Můžete se těšit v budoucnu na nový kousky a docela jsem úplně koukal, jakým způsobem si perfektně vede bezinka, za to jsem hrozně moc rád a konkrétně u tohohle likvidu mě to fakt jakože hodně těší moje úplně největší stálice a co nejvíc, nejvíc, vapuju flašku po flašce, tak je prostě Noid Mixers Tobacco. To prostě, protože já jedu hodně MTL, takže tam jsem, tam, jsem, na tom furt a na DL úplně nejčastěji s Mango. Ale docela, docela jsou překvapený s tím, jak moc vám to chutná, takže za to jedno velký díky, jsem za to moc rád, hlavně za tu zpětnou vazbu, kterou mě dáváte. No a já si myslím, že pro dnešní vlog by to mohlo být všechno. Ještě mám jednu věc. Ohledně těch streamů, v případě toho, že si nebudete vědět s něčím rady, nemusíte psat mě, ale můžete normálně napsat na Vaporizm. Oni tam mají normálně technickou podporu. Nejenom to, že Vaporizm má i svůj vlastní servis, servis vape věcí, tak mají i jakože, technickou podporu. Takže pokud si nebudete uh, jistí s nějakým výběrem, tak určitě můžete uh, to konzultovat uh, s nima. Nemusíte to konzultovat se mnou. Sa samozřejmě můžete, ale víte, jak to myslím. Takže pro dnešní video to bude všechno. Rád bych vás pozval i k sobě na Patreon, uh, který uh, vidíte teďka tady. Tady můžete podpořit mě a můj kanál všechno to, co vidíte a tak dále, co vás baví, tak můžete uh, podpořit. Jde samozřejmě o podporu uh, těch technických záležitostí. Třeba bych si tady mohl koupit drona, který by mě tady mohl lítat. Ne, já, já jsem přemýšlel, víte, co, co, jsem přemýšlel, si pořídím do studia, co bych, uh, co bych chtěl. Uh, že bych si pořídil uh, slider, jo, ale motorizovaný. Motorizovaný slider, on stojí kolem 80 tisíc, což teďka není pro mě úplně nejaktuálnější věc, kterou potřebuji pořizovat. A slider a dělat vám detailní makrozáběry s nájezdama a tak dále. To bude jedna z věcí, kterou budu teďka potom v budoucnu řešit, hlavně skrz tenhle kanál. Takže pro dnešek je to už vážně všechno. Nezapomeňte odebírat kanál a my se uvidíme zase u dalšího videa. A já jsem zapomněl ještě říct jednu věc. <laughs> já to dneska neukončím. Kdy dám první stream, dám vám info na YouTube, budete mít info na YouTube, budete mít info u mě na Facebookové stránce, jo, na na facebookové stránce Noid Vape a i ve skupině Přátelé páry. Všude budete mít info s datem a časem, kdy bude první tady tenhle stream. Takže pro dnešku je to vážně všechno. Mějte se a u dalšího videa. Zdarec!